Ok, lidi, vítám vás u mého dalšího videa, no a tentokrát je to opět z Robloxu, no a tentokrát je to ze hry Murder Mystery 2, neboli Záhadné vraždy 2, nebo já nevím, tak jsem to asi přeložil, no a no, nejsem tady sám, mám tady kamaráda, no. Jo. Jinak, omlouvám se, kdyby mu nějak prostě chrastil v mikrofonu, byl nějak hodně nahlas, protože on to má nějaký prostě úplně rozbitý. Prostě, jak to říct, no, jak říkám, teda, jinak má tam i prostě rodiče, já nevím, tyjo, takže já doufám, jako, že vám to nějak nebude vadit. No a já to nějak neovlivňuju, to za chvilku nás to prostě úplně hodí do hry a já se to nemůžu. No, okej. Takže právě jsme ve hře, ježišmarja, to je zavraka. No a vlastně, co v této hře jde? No, kdo hraje Roblox, je to jedna z nejpopulárnějších her na Robloxu, nebo aspoň momentálně to hraje asi tak zhruba 13 lidí, jo, 13... Nechci vidět, co to bylo. 13 lidí, jo, 13 tisíc lidí, což je jako na Roblox, jakože to, s tím na něj to spadlo, pane bože. A vlastně, co v téhle hře jde? Vlastně, může tady být maximálně 12 hráčů, což tady asi teď není. A vlastně jinak, no zase tady vůbec nevím, co říkat, pane bože, no, tak vlastně jak říkám, prostě v této hře může být maximálně 12 hráčů na každém serveru, proč říkám, no, jo, tak tady ten mě začíná honit, tak tady to určitě murder, no to vím. Jinak, je tady prostě jeden šerif, který má pistoli a musí zabít murdera, no prostě, my mu budeme říkat murder nebo murder, no tak mi to neumíme hlout anglicky, no, takže, Murder, no a vlastně on musí zabít Mardra, nebo já nevím prostě, tak nějak, no. Šerif, no a vlastně šerif má pistole, je jediný šerif ve hře, jinak jsou všichni inocenti, což jsou prostě nevinátka, abych tak řekl. A potom je tady Mardr, který potom teda má úplně všechny zabít. No omlouvám se, kdyby byl, ježiš, Mardr, co to je tady za slezinu, no. Tak co, tak jo, takže, jsem tu. Ano, jinak, kdyby jsi tam měl nějaký ruch a byl prostě tam nějak hlučný, jak já ti řeknu, aby ses vypnul mikrák, nebo sám si ho sebe vypni, jo. Teda se, jak říkám, máš hodně nahlas mikrák, sorry, zkoušeli jsme to ještě před natáčením spravit, hol to nešlo, je mi líto, no. Jinak taky se omlouvám, jinak, kdyby to nějak jakože úplně vadilo, tak to samozřejmě uvidíte, protože já půjdu všechno, co natočím. No, tak. Teď jsme vůbec nikoho nepotkali. Jinak na zádech mám rádio, nebudu tady pouštět žádný songy, jelikož potom by zase mi přišly nějaké stížnosti na to, že ježišmarja. Tak vlastně ty, já nevím, ty, jak úplně ty své, no. Zkrátka, vlevo nahoře opět chat, ježiš, někdo tady se mu chce tradovat, tady vlastně máme seznam hráčů, jinak, proč Murder Mystery je tak populární, je to z důvodu toho, že má masivně originální prostě chat a všechno, tady ta tabulka, to je strašně originální v tom, že tam vlastně hned vidíte, jakoby hned za, no prostě, kdo hraje Roblox a zná prostě různé tady ty servery a tak to, tak prostě ví, jak to ujednávání. Jinak tady ten hezký pán, který vypadá trošku nudně, nechci ho znevažovat, má aspoň brýle, takový hezký. No, tak to je laskavý, já nevím, zakladatel, no. No, já nevím, prostě ten, co založil, no. No, no a každopádně, ticho. No. Okay. Takže já bych si přál, aby mě tady přestali, jinak, aby měli přišla utěžku, abych to dopověděl, no. A jak poznáte murdera, poznáte ho buď kvůli to, jinak, já tady mám taky knife a pistolku. Jak ho poznáte, on, ježišmarja, to nějaký pistolka. Má vlastně, jak to říct, prostě má vytažený nůž, ale má ho prostě v ruce, takže nemá ho takhle za páskem, nebo. Normální člověk ho má na zádech, ale já mám to rádio, takže ho musím mít tady v rohu, no. Ale nejlíp ho poznáte tím, že se bude chovat jako gay a bude se na vás všude lepit, bude říkat ahoj miláčku, prostě úplně. Takže to znamená, že k někomu se prostě v této hře nepřibližujte. Nevěřte nikomu, kdybyste měli nikomu říkat, kde jste, neříkejte, je to prostě. Já teď to možná ještě takhle můžu poposunout, ale nebudu to dělat, jako už tady začíná tady si hrát, a mě to bylo úplně červený, jak úplně horký, chápete, co myslím, úplně, No a já se pomůžu tady dejte, dobře. Tak co seš ty vůbec, já jsem innocent, tak co? Já produkuju kyslík a šerif je úplně maniak. Wow, tak to by se hodně seká mi krák.
Jo. Je to jeden z těch pitomců. Mm-hmm. Ok, aspoň ho máš potichu. Ok. Takže jinak, tam vpravo v tom balíčku vidíte vlastně, kolik jsem nazbíral penízku, můžu jich nazbírat 15, protože já jsem elit, tam vidíte nahoře moje jméno a že jsou elit a že mám 180. level. Jinak, tady je shop, tady potom si můžeme teda kupovat spoustu věcí, což je velice, abych řekl, dokonalý, protože tady všechno funguje. Inventory, tady prostě vidíte, co mám tady, můžu si vybírat, efekty, perky, jinak já mám tady dlouhou statu, masivně dobrý. Emotiky, radia, toys, no my skin. A já mám mrdé ve sklepě. Mhm, ok. Tak mám tady mistra Skullyho. Ten bude reprezentovat naše gameplay z Murder Mystery 2. Každopádně no. ho hnedka vypnu. No a vypni to. Proč se slyším dvakrát, mi řekni. No! Vypni to! Dobrý. No, lepší. Jo, tak tamhle ten mamrt, tak ten je murder, můžete si všimnout podle vytaseného knife. Já se k němu radši nebudu. Počkej. Proč je ten stůl z ledu? Jako já tu Murder Mystery hraju jakože dost dlouho. Ještě jsem si prostě nevšim, proč tam ten stůl byl z ledu. Ne, opravdu to je led, jako to není sklo, to je led. No a... Já teda doufám, že v tady tom videu, jinak, abych vám to takhle upřesnil. Každé kolo trvá maximálně 3 minuty, nebo 180 sekund, myslím si tak. Ale okej, takže 180 sekund, což jsou teda 3 minuty, takže jako já myslím, že tady ta hra, ačkoliv se prostě nezdá, já myslím teda, že to tak trvá. No, takhle, dejme to, minutu trvá tady ten intermission a 3 minuty trvá kolo, tož bych řekl, jako, že se hraje celkem rychle, no. Ale opravdu ono to potom nepřipadá, když o tom hrajete a... Když prostě chápete, honí vás murder a... Jinak, tady na téhle mapě je takový hodně dobrý secret, nevím, jestli ho znáte. Jaký pitomec už tam je. Ani? Ok, tak tady máme secret, no. A my si takhle můžeme stoupnout, no. A můžeme si povídat o tom, jak... Můžeme si prostě povídat o něčem. No. Tak co, jaký život? To seš ty? Jo. Tak pojď. Jo. Tak, tak a budem, jo. Hlavní mi hodně žer hlavu. Dobře, jak, tady dobré, tak s touhle dračí hlavou je taková do... Ne, ty mi teď lížeš ucho? Nech toho. Ne. Takže já ti normálně možná žeru hlavu celou. No, koukám, ty mi žereš hlavu. Nech mě, už. Tak. Okej. Okay. Hej, kamo, pak se vrátím, ale živý, ale půjdu. Jsem. Tak ale živej se vrátíš. Dobře. Jo, tady peněz, dobře. Jo, pardon, teď se možná bouknu trošku mikrofonu. Jinak, už jsem se asi rozhodl, že budu... Jo, počkat, tady je dva. Tady je 8 lidí! Okej, okay, tak... teď jsem se trošku jemnul, tak tam jdu. Kamo, už je tu někdo mrtvej. A má něco s hlavou, nebo vypadá nějak jinak, než by měl? Ne, a u mě, tam. Jo, uhybám. Tak, mám full money. Kouknu ti, hele, to je moje! Já mám 4 mince, ty už máš 10, nekecej. Já ti kouknu do inventoru, takže jinak, nechápu jako co to, nechápu jestli to nějaký bug nebo něco, ale prostě nechápu, čí byl nápad. Dělat prostě ty sloty. No vidíte? Já už mám opět zase šerý. Pardon, já opět zase teď bouknu mikrofon, pane. Tak kdyby do toho ti byla spáně. Tohle jsou všechny mané. No, ale... Jinak, ty to máš furt bílý? Ne, šedivý taky. To nechápu, to byl asi nějaký bug, nebo já nevím. Prostě takhle bílý to být nemusel. No, díky to tomu videu, to mám zase to bílý, no. Šedý. Jinak, proč mám... Čekat, kde to je? Proč mám ty 4 vojly? Hej, nechtěl bys, ježiš, co mi furt píšou? Šerif! Jsem kamo šerif. Jeroč to. Tak. No, tak. No, tak, no. I'm done. Okej, okay, no, tak, super.
Hej, kámo, co seš? Hele, prosím tě, já jsem Innocent. Jo? Hele, já jsem si... Mhm, tak jasně. A je to docela dost money. Jestli chceš, tak se stav. Jo, tady, jestli sem přijde, můžu tak odpinknu, takže v pohodě. Tak, já mám... Ne, no jest, ne, vlastně není, jsem tak, šerý. Já možná identifikoval Mardra. Jo? Tak tam nechoď, tam jsou totálně teplouši, tam se... And some guns, to tyvo, tak... Vidíte to, tyvo, to je na mé vyžírky, to teda... To je na mé příživník. Tam je star příživník. Hej, tam já se v tom sklepě tajně zakempím trochu. A budu to mít vytáhlet dolar. Aha, tak to trošku se... Hele, nemluv moc, jebe se ti Mickey. Já si potřebuji schovat, abych mu mohl něco napsat, ale on mi tady ten teplož be... Náš! Dobrý, tak jo. A sakra, on je na mě znova. Ní! Ní! Všichni jsou tady mardrobé, to už vidím. Yeah, sure, but já teď vytáhnu nůž a jsem dead, to já moc dobře vím. Nikdy, nechci. Já jdu za televizi. Co za televizí? Jo, zraj za tele... But we must have team and we must play long time. A proč jsem napsal ty... Proč jsem napsal, pane bože! Proč jsem napsal ty čárky, no nevadí, no tak... I když já, hele, já bych tady to video asi opět viděl na... Já se obojím. Asi já se bojím všech. Možná tady ta potvora, ta růžová. Oni jdou všichni za mnou prostě. No, tak co já mám říkat? Jsou teploušové. Jo, oni si... Jasně, myslíte si, že to jsem já, no. Myslím si, že teď někdo vytáhne bouchačku. A dáme já mám bouchačku. Já mám bouchačku. Ne, počkej, oh, it's fine, Piggy! Ona Piggyho, uka Piggyho. Je Piggy! Aha, v tom jsou prachy, jdu pryč, čau. Like it. Já šerom, mě to nezajímá absolutně. To absolutně nezajímá. Uka, mě zajímá, komu dá prvnímu kill. Na mě nebo tvě. Tak. 2, 4, 6, 8, furt 8 hráčů, pane bože, lidi, ale jako tady to, no tak tady to upřímně bylo hodně nudný kolo. Bylo very nudný kolo. Hej, kdo já se taky tak to chylím. Kdo byl murder? Určitá růžovka. Byla určitá růžovka na... Ne? A ten zase kde byl tady ten? Tady to. Je to živý? Ale kámo, ten se ke mně lepil jak teplouš a nic mi neudělal. A zabil někoho? Vůbec, ani jeden kill. Co mě aspoň do něčeho střeje. Ježiš, pojď tady. Co máš, pitomče? Bank, pojď bank. Jo, bank. Já se tady zase musím tradit, pane bo... Tak co chceš, čoko? Čoko! Čoko! Tak jo, za to ti dám news, clay, dá takhle. Čoko. Ne, okej, okay. Tak co takhle třeba... co takhle za to dá? Já musím murder. Hive. Ty vole, políš jsem Innocent, pak jsem políš a pak jsem murder. A mě by zjíme, jak se získá čoko. Jo. Jinak, proč se mi strašně líbí ten chat a je to tak, že vy tam můžete spamovat a stejně jak se to úplně si nezahashtaguje. Protože very. Hej, kámo, jsme tým? How do... Cože? Jsme tým? Jo, sure. Jo, proč ne? Hej, tak já jdu teda do trezoru, jdu je tam vyzabět. Jo. Hele, jedna ženská na pánských záchodcích. Víš, co si máš dělat? Já tady jdu ve ventce. Kuk! Já jsem ve ventilace, zabijím je tu. Já se koukám, jestli v tom trezoru ještě někdo je, hele, tak se mi když tak nelekni. Jo, někdo v trezoru není.
Jo, tak to je dobrý. Šury. Tak já jdu do volného patra. Hej, ten červený, ten, jak byl minulý Marder, tak ten je AFK teď tvě, protože... Tak já nevím, ty dva jsou AFK, takže nás tady 2, 4, 6 teda. Mhm. No, už jsem připojil lidi, ale tyve, já zase... Já jsem se ani nevšiml, co jsem, tyve, já jsem asi i nevinátko. Ten AFK, ten ludiák, ten je mrtvý. To jsem jim hodnul. Máš Gunnyho? Ne, já když jsem říkal, že jsem... Jo, vlastně, ježiš. Haj, no. Ježiš, já jsem tež. Haja! Kámo, já jsem prošel ve zmokom těma, odlečená těma. Jaj. Jsem těžce vezl. Já chci to čoko zasraný. Chceš čokoládu? Ano, já chci čoko. Já chci chocovat, ne? To je very good tohle. Tady jsou asi tým všichni, to mám úplně vyhraný. Tady v té vence. No. Tohle je ventilace? No ta, jsem no tak... Já mám mě jedno, že jsem označený, já si to můžu chodit, jak chci mě neodstřelit. To je úplný noobové. Tak nemá, kde je Gunny? Já nevím, a fuck jo. Hele, jedna ženská, jo, to je dobrý, to já jsem, já nevím, kde byla. Jedna je na pánských záchodcích, žena, fialová. Ježiš, kde jsou pánský tady. Pedet. Mm-hmm. Jo, a to je Gunny. Tak je Gunny. 59 malý, takže 8, přejmě štěstí, kámo. Kde jsi tam, pane Vidě? Ten má taký co? Ten má taky chasaj? Ne, to jsem Ankomon! Kámo já! Ankomon! Kámo já losoval Fallout. To mě debilní zbraní. Jo, tak já si taky jednu vytradu. Já mám 200, no... Já asi půjdu biolabku. Otevřem si... Ivan má splitter. Jako mo. Kam jsem znovu mrdr? To získal, pane bože. Kam jsem znovu mrdr? Jsi mrdr? Jo, po druhý. Já nejsem nic, pane bože, já očividně nemůžu, očividně. No, kam já můžu chodit normálně? Sandy nebo Sandy, získám Sandy nebo Sandy, takže jsem získal Sandy, výborně. Znova. Losuju. Ne. Hej, tady někdo prosí, ať ho nezabijím. Noobové. Killing spirit. Tak ještě no, okej. Okay. Já budu losovat. Počkej, to seš ty, sorry. Kde seš? Já jsem tady dole u větraku. Jo, u větraku. No ale no tak! Co je? Já nevím, teď otevřel asi 4 boxy. Nebo no mé 4, ne, 3 boxy normálně, ty bílý. A jinak to, hele, Gunny. Hej, mám pazdravku. Tak jak to můžu říkat? Gunny, pazdravka, hele, jeden je možná v secretu. Pazdravku. Tak jo. Kámo, jsou v secretu. Jo? Počkej, jo, secret, jo, tamto, takže to mám úplně easy. Já nevím, pane bože, jak se jmenuje. Universe. Ten byl tak lucky, že jsem normálně, to vyhrál v Rareboxu. Jo. Já nevím, ale jestli je lepší asi otevírat ty normální ty knife boxy. Ano, knife, ne knife, knife. Sandy Iseko, nebo rovnou otevírat ty třeba ty Ankomon, nebo prostě kápe. Kámo, já tu můžu chodit přes sklo. Jo, tam jak si, jo, jdeme, kámo,
ty seš teď v takové té místnosti, jo, jak je tam taková ta, takový ten rozprašovač, jo? Jo. Tak normálně to zněl vidět, já zabil Tomáše jenom kvůli tomu, že jinak s Tomášem, to je jeden z mých kámoců, s tím možná kdybu natáčet, no. Já jednou s ním to, aha, normálně, on úplně proletěl sklem. Jdeme tam, tyve, a počkej, kde to je, pane bože, jsem se úplně ztratil, ne? My jsme normálně úplně hráli jakože nic a, počkej. Ty jsi jedinej, kámo. Tak dáme duel? Okej, okay. Tak počkej, 40. Kolik zbývá, 30. Tak jdem duel, 3, 2, 1, duel. Indy duelito, pum, kde seš, tam, ne. Indy duelito, tamhle. Já jsem netrefil, ty. Imbecil. Ne, já se seknul! Dobrý. Ježiš. Tak jo. Ale okej, počkej, byl jsem, jo, asi si byl poslední. Dejme tomu producenti, ale fajn, Rare for Choco. Jo. Zero. Hej kamo, jedna výhra. Rare for Choco, Rare for Uncommon. Kamo, jedna výhra, jsem 42. level, jo, takže jsem mám co těšit. Že, ale ty, jako upřímně. Kam pojď se kouknout na, do mapy, kde jsem? Já nemůžu, te. Ty mám 23 procent. Kamo, jsem murder. To mi ani říkej. Jsem přímo za tebou. Já mám taky murder zbraň. Tak počkej, počkej, tak mi nekill, já totiž uhni, sakra. O, jo, no jo, fakt jsi murder. Hele, jednu máš tam u té páry nahoře, dokonce dva bastardy tam máš. Já jsem si. Nec, hele, já to dajdu akceptnout, tak co mu dáme? So, what you want? Máme tohle obchod pro čokoládu! Je to na mé čokoládový nůž, pane bože! Co to tam je aspoň? Gun or knife? Navíc nemám mu knife. Gun or tak já nevím, ty ve, jsem přeskočil nebo co? Let me think. Už jsem ti letnul, no. Tak já nevím, ty ve, on pomíš se Uncommon, abych mu za to čukula. No to bude lov na čokoládu. Tohle ten díl se bude jmenovat lov na čokoládu. Mě fakt, mě hon na čokoládu, mě fakt úplně, já tu čokoládu dostanu. Hotl. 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 Musíš. Univerz. Úplně unavený a co ten bude spát, to tady budeš hrát, jo? Univerz. Tak to je fakt dílno. Jako upřímně, to radši bych bral tu, to radši bych do mé bral to. Tak já nevím, ty ve. Innocent. Takhle jako já vůbec nejsem murder. 23 minut natáčíme a nejsem murder. To znamená, Uncommon Gun? Já nevím, tak jakože. Tak já nevím, pane bože. Jako, lidi, sorry za to, fakt jakože teď to, ježiš. Hele, je to ten fialovej. Fialovej, really. Je to tamhle ten basta, on má čokošku! Čokošku? Jo, on má, hej, spektivně, má čokoládový nůž. Ten nechci, kámo. Ty nechceš čokošku? Jo. Jak se jmenuje? To je ten. Já nevím, hele, Kevster. Kevster. No. Má jakoby ten čokoládový prostě nůž? Jo. Okay, no. Já to volím Kevstra na Kevstra. Hej, ale on to, on by měl. Kámo, on má zlatý splitter. Má zlatý splitter? No jo, zlatý splitter má.
Tě, aha, on to sem hází, bastard. No jo, choco knife. No, na ho, come on. No, choco je, come on, no. Byl měl, koukneme si, koukneme na ten splitter. No, tak co říkáš, jako, chápeš, prostě čoko, čoko, čoko. Tak co ty, Splatoon, kámo, já nechci Splatoon, já chci čoko, vidíš to, já chci čoko, čoko chci, slyšíš mě? Čoko. Já slyším. Čoko. Čoko, kluku. Čoko. Nějaký Splatoon. Já nechci žádný splet. Šoko. Chápeš to? Mhm. Jsou Oreo legendary, jsou dobrý. Takže očividně je splitter, je klasik, tak co chce tyve? Tak on tyve mi teď říká, že mi vymlení Uncommon. Tak já nevím, pane bože. Shit, ty. Hej, hej, kluku. Kluku, prosím tě, hele, sežereš mi, prosím tě, Choco. Choco, jo, jsem to já jsem Mardr. Tak jako jsem od Pink. Takže Choco nebude, jo, okej, no. Prešit. Tak on to napsal, shit, ne. To znám je shit. On myslel, že to je shit. Hej kámo, pojď koukni. Kámo, koukej, hele. Co, kde je zase, pane bože, nepruď. Tady. Kde seš? Tady, u map. U map, no, mention. Jak? Tak nic. Unko for Choco. Já nevím, ty ve. Innocent. You use the gun? Já jako dobře, když já mám vychasovat gunu. Tak čo bych se nejradši zbavil? Já musím končit. Jo, ok, tak jenom, kolik je? Ježiš, ještě pět. Tak ještě pět minut, dáme půl hodinový video. Ježiši, dobře, dobře. Marinu. A je půl hodinový video a potom to vypnem. Ne, tak ty se potom odpojíš, jako já chci být aspoň jednou Mardr. Máme, dej mi dvě minuty. Už to začíná. Kam, dvě minuty, jo. Jo, takže to stihneme. Dvě minuty. Potomhle kole se teda odpojíš a... Tak potomhle kole to trvá ani ne minutu, prosím. Kole trvá ještě dvě minuty, no. A fakt vás to už absolutně nezdá, ale chápete úplně. Ty vole, já ani ne full money nemám. Tak u mě je podporo. Tak. Tak jo. Ty jsi byl šerif? Jo, jo. Jo. Ty, tak počkej, jak vás to jmenuje? Já nevím, ty ve! Hotl, hotl! Jo, hotl. I když menším, taky není špatný. Ježíš. Tak teď bude rozhodující, ale bude asi menším, no. Joj. Já to vůbec nechápu, pane bože! A co zas? Ok, so Kaution. Šerif. Za toho dnýho z CSGO. Ty, tak co je soda? Či sodovku? A ne jednou takhle. No. On bude chtít normálně, já vím co chce. Elite. Ne, on chce tu, on chce můj univerz. K
Kamu, jak jsi získal elit? Elit jsem získal tím, že jsem si koupil elit. Co, proč bez toho video? Let me see, pane bože, lidi, tohle je, když chcete vyměňovat s nějakým totálním kidem, který tohle to tak já nevím, co? Tyhle, tak dobrý, tak on mi tady začíná teda prst. Kamo, mám 42 peněz. Kamo, je to ten s tím, je to taky dobrý, blondiák, kilni ho, pane bože. Ne! Kamo, ne. Počkej, já si tady vezmu jeden peníz. Tak? Já mám 5 penízků. Sorry bro, zakončím to. Kamo, já střím do jinýho. Kamo, jsi normál? Pff, ale ty někou uvědomíš si, že ten gun je tam, leží tam úplně. Já vím, že tam leží smrdně. Chvíle, ještě jedno kolo. Smrdně. No. Tak jo, natáčíme půl hodiny. Takže, Počkej, ještě jedno kolo. Já to normálně, jako tu čokošku dostanu, lidi. Já prostě, I'm kill you. You said uncom gun. What you want is just com knife, pane bože. Tak ale mě by to nevadilo, prostě já tu čokoládu ulovím, věřte mi. Jako teď, já už jako... No konečně, tak jo, poslední tle... Hraju za murdra asi. Já jsem murdr. Jo? Jsi šerif? Nevím. But. Ano, but. Ani jedno. I don't got a rare. Je mi velice líto, takže ty jsi murdr poprvé, jo? Tak to máme pěkně zakončený, že budeš naposled mrzit. A já to zakončím tím, že si koupím nový nůž. Tak? Jo, ty jsi to stakoval. Já vás tady všechny vykilím. Jo, hele! Tam jsem v té základní kanceláři. Tam. Hele, pozdravka je tady. Jo, počkej, já si koupím nový knife. Jo. Ne, prosím tě, Jelly, vem si jí. Já už jdu, co získám. Já tu kašlu teda. Ježiš, já dostal klauna. Tak tam je, pane, kam jdeš zase? Kam jdeš, tam je. Tam je. Jo. Tam, sakra, tam, jak jsem teď hodil knife. Jo. No, pane bože. Já jdeme, jdeme to skončit. Takhle, jako čím rychleji si zlikvidujeme, ježišmarja, jsem tak jednou toho světla. Čím rychleji si zlikvidujeme, tím víc času budeme na duel, takže... Ahoj. Ahoj. Třeba já... Pocaň? Hej, kamo, on mi ten týpek nabízí ten čokoládový knife. No, tak to přijmi. Třeba, vidíš to, tyve, to je bastard normálně. Pozor, abych tě nehitnul. Jo. Pozor, uhni. Jo. Já to musím dělat. Já mu vyměňuju prst. Hej, ale viděl jsi, jak mi nové zdoroval? No. Takže kolik je ještě? Ještě 78 sekund a já myslím, že jsme poslední. No, počkej, ještě to čeknu, já mám full mince už. Takže jenom čeknu to tady takhle ještě jako v té backspace. Tak, tady žádná backspace, tak jo. Kouknu ještě tady do kuchyňky a do tady toho. No a my to asi zakončíme. Kuk, ahoj. Co se jí stalo, pane bože? Jo, tak to zakončíme teda. My to zakončíme konečníkem, jo? Jo, zakončíme to. Chceš to drsně zakončit? Jo, tak já už mám vlastně nabitýho ghosta, já už tě jenom rozkrajím na kostičky. Tak jo, 40 sekund, jdem na... Počkej, ještě ne. Jo, počkej. Já neměl vychusovaný ten knife. Tak. No i lidi, tak asi pro dnešní video by to bylo všechno, my se s vámi teda loučíme, čokoládu jsme dostali. Ok, no, tak já, no nic, já teda jak říkám, asi ještě zkusím to tak jako na poslední chvíli, no. No,
co dál, no Clank, pane bože. No je, takže my se teda s váma loučíme, no a uvidíme se u dalšího videa, no a já doufám teda, že jste se užili, no a my se s váma teda tady s Adamem loučíme, no a co dodat, mějte se a čau. Ok, tak jsem zpátky a mám čoko. Yes, mám čoko. Ok lidi, tak teď už se s vámi opravdu loučím, nemám čoko. Tady, čoko. Lidi, tak to teda opravdu bylo pro dnešní video teda všechno a no a 4 ankomony, no já se aspoň zbavil teda toho hnusu, který jsem měl svůj inventáři, což se týkalo toho prostě to vanvoodu, který byl naprosto odporný a no tak já doufám teda, že jo, to už nám všechno řekl, takže ježišmarja, takže tohle teda by opravdu pro dnešní video bylo všechno a já jsem tak nadšený, že mám čoko, klidně já bych za to byl ochotný obětovat cokoliv, ale prostě my už máme čoko, no výborně, tak tohle, to díl života, já vím, tohle byla píčovina, jakože 4 ankomony za jeden komon, to je jako nejhorší díl ze všech, ale prostě ten čoko, ten, po tom čoku jsem toužil, po tom, co jsem hned začal hrát Murder Mystery, protože já ještě, to by správně byl legendární, nebo já fakt nevím, prostě to je masivně dobrý ten čoko. No a jak říkám, to teda by bylo opravdu pro tohle video všechno, no a mějte se, no a tentokrát opravdu čau.